Teď. Tak a už jsme v éteru. Můžete to vyzkoušet, že jsme opravdu v éteru? A je to první živé vysílání. Takže já vás zdravím, já se jmenuji Jakub Michálek. Dobrý, funguje to. Takže kdybyste někdo měl nějaké otázky na mě, tak se ptejte v chatu pod tím vysíláním a já bych začal tím, že řeknu něco krátce o tom, co tady dělám v poslanecké sněmovně a potom budu odpovídat na ty jednotlivé otázky. Takže tohle to je můj aktuální seznam úkolů, takový dlouhodobější priority, který mám přiřazený. Za Piráty mám na starosti jednak fungování poslaneckého klubu jako celku, to znamená, aby se poslanci, aby se ty věci představené. Dobrý, už zase běžím. Tak jo. A potom mám na starosti oblast justice. Takže kdybyste měli třeba něco k té justici, tak jsem připravený na to odpovědět. Jinak já tam ještě nazdílím do toho chatu, jestli to zvládnu, tak nazdílím ten seznam úkolů, abyste věděli, na čem pracuju. Těch úkolů je tam přibližně 12. Tak. Je to složitý odkaz, jo? Takže bacha na to, jestli to bude fungovat. To vypadá, že asi nic moc. A teď teda k některým těm věcem, na kterých pracuju aktuálně. Tak můžu ukázat, třeba tady jsem dostal zprávu OLAF, nějaký dokument ohledně toho Čepího hnízda, kterou mi paní ministryně poskytla až teprve po urgencích. Bohužel jsem dostal oprávnění dát na internetové stránky, takže proti tomu jsem podal odvolání a teď o tom bude rozhodovat ministerstvo financí, tak aby se ta zpráva zveřejnila, aby se všichni lidi mohli dozvědět, na co šly veřejné peníze. Dneska vlastně bylo zveřejněné, že ten projekt Čepího hnízda, což je školící středisko skupiny Agrofert, byl vyňat z dotací, takže to těch 50 milionů pravděpodobně uhradí daňoví poplatníci. Takže to je jedna z věcí, kterou jsem se hodně zabýval, to vydání Andreje Babiše. Pak tady mám třeba aktuální návrh zákona, který jsem připravil, který se týká toho, aby elektrikáři, stavebníci a jiné další podobné odborné profese, které si dneska musí kupovat za vysoké poplatky, asi za 2000 Kč ročně technické normy, tak aby je měli zdarma dostupné, pokud jsou vyžadovány zákonem, pokud jsou povinné. Další věc, kterou jsem řešil, dneska jsem měl schůzku s paní ministryní pro místní rozvoj, Klárou Dostálovou, kde jsem řešil otázku bydlení v Praze, protože spoustu lidí štve, že rostou ceny nájmu, rostou ceny nemovitostí. Vlastně dneska mladý člověk už si nemůže ani koupit byt v Praze, protože jsou extrémně drahý. Takže když jsem představil takovou svoji prezentaci, kterou už jsem vlastně zveřejňoval před volbama, tam jsou obrázky toho, jak jsou drahý ceny po Evropě, jak dlouho vlastně člověk musí pracovat v různých městech, aby si vydělal tím svým příjmem na byt. Tak v Praze je to asi 15 let, co člověk musí vydělávat na to, aby si vydělal na cenu bytu, zatímco v západní Evropě a vlastně i ve východní Evropě je to přibližně kolem 10 let. Samozřejmě jsou tam i nějaké extrémní výjimky, jako je třeba Londýn, kde ta situace je ještě horší. Ale ta dostupnost bydlení v Praze je poměrně špatná. Tady vidíme, že za poslední dva roky vzrostla cena bytu o 30%. Takže to je věc, kterou jsem taky řešil s paní ministryní, protože stát může ovlivnit část této věci, tohoto problému, tím, že vytvoří předvídatelné prostředí pro rozvoj Prahy. Proto jsme řešili stavební řízení. Paní ministryně mě seznámila se svým návrhem rekodifikace veřejného stavebního práva. Já jsem jí zase řekla svoje podněty, které se týkaly jednak územního plánování, to, aby developři přispívali nějakým procentem na veřejnou vybavenost té dané lokality, protože oni vlastně přijdou s tím, že chtějí z louky udělat stavební parcelu. A tím se vlastně ten pozemek zhodnotí třeba o
300 milionů korun, čistě tím, že to ty zastupitelé odhlasují, že to bude nově stavební parcela. A myslím si, že z toho by se měli podílet nějakou částí, třeba 20-30% aspoň na tom, že tedy bude část z toho nově generovaného zisku do veřejné infrastruktury. To znamená, postaví se za to osvětlení v tom místě, silnice, která je tam potřeba, tramvajová tráť, nebo cokoliv, co je v daném místě obec uzná za vhodné. Ta druhá část se týkala, aby se snížily ceny bytů, tak je potřeba tedy, aby se stavilo na nových pozemcích nebo aby se využívaly brownfieldy, takže kdyby se podařilo zavést jaksi program, který by motivoval obce k tomu, aby zastavovali pozemky, třeba i ty brownfieldy, díky tomu, že kdyby stavili na zelené louce, tak by to pro ně bylo dražší, tak to si myslím, že by byla pozitivní věc a navíc ty peníze by nezískaly leckdy různé korupční skupiny, které jsou namotané na to schvalování změn územního plánu, protože to je vlastně nejjednodušší způsob, jak vydělat třeba 300 milionů korun, protože to nikde nechybí. Můžu nazdílet nějaké obrázky, kde třeba jsme narazili na takovouhle louku, která se zhodnotila o asi 150 milionů korun. A ty peníze nikde nechybí, takže to je obrovský lákadlo pro všechny korupčníky, třeba zvlášť v té Praze, kde ty ceny těch pozemků jsou úplně nejvyšší. Takže první část byla to územní plánování a aby se zlevnilo to bydlení, tak je potřeba i, aby trh flexibilně reagoval na ty nové potřeby. Když se prostě začne chtít stěhovat hodně lidí do Prahy a v Praze zůstává stejný počet bytů, tak zákonitě ty ceny porostou. Proto je potřeba, aby když se zvýší ta poptávka, tak aby na to reagovala i ta nabídka, aby mohli začít třeba stavět na parcelách, kde to dřív nešlo a podobně. Tak problém je, že ten trh dneska není flexibilní, protože to stavební řízení je neuvěřitelně složité a pomalé, protože to je rozčleněno do x různých řízení. To se mluví až o 40 razítkách, které člověk potřebuje získat. No a poslední věc, kterou jsem řešil vlastně tady v té koncepci, tak jsou zákony pro Airbnb. Paní ministrně řeší otázku Airbnb a vede to k tomu, že prostě půlka Prahy 1 je vylidněná dneska, takže tam nejde sehnat bydlení a je potřeba, aby se k tomu schválili nový pravidla, protože Airbnb je nová věc a není možné na to aplikovat ty staré pravidla, které tady historicky fungovaly. Já jsem to tady nějak rozepsal, že je potřeba, aby se odlišilo to, kde je Airbnb jenom přivýdělek a tam, kde je to podnikání a aby se použili nějaký řekněme, normy pro ubytovací prostory a aby se to celé zjednodušilo i pro ty lidi, kteří pronajímají prostřednictvím Airbnb, aby měli možnost, aby nemuseli obcházet těch x různých úřadů, protože dneska musíte zaplatit ty peníze na městské části a musíte ještě taky oběhat cizineckou policii, kam se hlásí nějaká kniha hostů nebo něco podobného. Tak to by bylo nejjednodušší, kdyby ty peníze se platily rovnou z Airbnb a aby ty lidi nemuseli obíhat úřady. Takže to je ta věc, kterou bychom chtěli v tomhle tom změnit. No a poslední věc, nebo těch věcí je samozřejmě víc, který se snažím dělat, vlastně to bydlení souvisí s tou Prahou, že tady je problém s tím sehnat dostupný bydlení, celkem ty ceny pořád rostou. Já pořád teda bydlím, ačkoliv jsem poslanec a mám poslanecký plat, tak pořád bydlím v bytě, který má asi 22 metrů čtverečních a budu si hledat nový byt, takže je to pro mě i aktuální otázka. A pak řeším i třeba věci, které se týkají Prahy. Teďkon se schvaluje zákon o urychlení výstavby, což znamená, že by se zavedl institut předběžné držby a zrychlila by se výstavba dálnic a jiný takovýhle zásadní infrastruktury. Takže ohledně tohle jsem se taky angažoval, nejenom, že jsem to připomínkoval, ten zákon, co předložil pan ministr Ťok, ale taky jsem hodně tlačil na to, aby se tam dostalo pražský metro, protože pražský metro je neuvěřitelně komplikovaný projekt, který udělat pořádně je hodně náročný a Praha to vůbec nezvládá. Máme tady metro D, na který je vyčleněno několik miliard korun, ale stále se nepodařilo ani vykoupit pozemky. Takže tohle je věc, kterou bych chtěl vyřešit,
aby tam byla možnost použít tu předběžnou držbu i na metro D. To znamená lidi, kteří bydlejí na jihu Prahy a už dlouho čekají na to, že se jim tam postaví to metro D. Původně to snad mělo být někdy v 80. letech, teď já už ani nevím, ale je to všechno strašně zpomalený a je bohužel Praha, pražský magistrát teďkonc není vůbec v kondici, kdyby takovýhle složitější projekty zvládl řešit. Takže tomu se taky věnuju. Pak se samozřejmě věnuju revizi platů, náhrad a požitků poslanců, což je taková ve sněmovně docela nepopulární věc, ale třeba se s tím podaří něco udělat. A pak jsem řešil nějaké duplicity ohledně zakládání účetních závěrek do rejstříku a na finanční úřad. Tam se snažím, aby se zrušila jedna byrokratická povinnost. A pak se mi podařilo tedy prosadit zřízení vyšetřovací komise k OKD. Tam mám, nebo Piráti tam nominovali kolegu Lukáše Černohorského. To je prostě kauza, která tady je už strašně dlouho a OKD přišli jakýsi podnikatelé, prostě našli část něco ve státě, co by dokázali vytunelovat, tak tam prostě zahučilo 40 tisíc bytů a místo toho si pan Bakala nakoupil luxusní obchody v Pařížské ulici v centru Prahy. Takže to je věc, která mě opravdu přijde nemorální. Ostatně Miloš Zeman řekl o Bakalovi, že to je gauner a já si myslím, že stejným přístupem by se mělo vystupovat ke všem politikům, ať už se účastní libovolných podobných kauz. Takže to, co se tady podařilo zřídit tu komisi vyšetřovací, už vlastně to se nepodařilo v minulém volebním období, tak to jsme napravili a taky vlastně tím vlastně dodržujeme ten náš příslib, pusťte nás na ně. A mají teďkonc kuci asi 9 měsíců, aby přišli s nějakým opravdu řešením, budou mít snad kruce i nějaký vyšetřovatele, nebo já nevím koho, to umožňuje zákon o jednacím řádu poslanecký sněmovny, takže doufám, že se jim podaří něco rozluštit, aby to neskončilo jako jiný vyšetřovací komise. Máme zaparkovaný zákon o zveřejňování smluv ČEZu a jiných veřejných podniků, protože teď vlastně je to aktuální i dneska, protože generální ředitel ČEZu se objevil na té oslavě Miloše Zemana, tak to je jako docela zvláštní, že takovýhle vysoce postavený státní úředník má spojenectví s Danielem Benešem, generálním ředitelem ČEZu, to mě překvapilo. Myslím si, že ČEZ by zajistil, nebo by jistě bylo dobré velmi důkladně zprůhlednit, protože tam jsou obrovský majetky kolem energetiky a jaderných elektráren, se točí obrovský peníze. No a ta poslední věc, který se věnuju, tak je justice. Tady jsem si nechal vytisknout nějakou rezortní strategii pro rozvoj e-justice, protože mým tématem je digitalizace justice, zrychlení justice, protože z toho, že soudy jsou pomalý a lidi se u nich nedomůžou spravedlnosti, tak potom vzniká celá řada dalších problémů. Máme tam projekt elektronického spisu, už jsme o tom jednali s náměstkem ministra spravedlnosti. Já jsem inicioval vznik podvýboru v ústavně právním výboru, který vede pan Marek Benda, tak by měl vzniknout i podvýbor, kde bych se chtěl věnovat právě otázkám digitalizace justice, protože ta kvalita v justici vlastně je takový dost, řekněme, kontroverzní téma a soudci vlastně nikomu se nezodpovídají a mají vysoké platy. Ty politici se aspoň musí zodpovídat voličům, takže jednou za 4 roky někdo jako nad nima vynese ortel, ale u těch soudců tam je to problematičtější, tam vlastně nezodpovídá dneska prakticky nikdo za nic. Tak, já se omlouvám. Tam vlastně i můj asistent, teď kterýho jsem nově vybral, to jmenuje Lukáš Červinka, tak ten právě je právník a má na starosti tu justici, takže připravuje pro mě tyhle ty dokumenty. Budeme tam řešit i projekt e-sbírky, protože vlastně do 4 let, mám tady zvytištěný zákon o sbírce zákonů, který byl nově přijatý, do 4 let my budeme muset elektronizovat celý ten proces přijímání zákonů. No, poprosím, mohli byste mi nalít vodu nějakou.
já jsem teď byl na nějaký tiskový konferenci, kde jsem dostal kašel přímo v přímém přenosu. Tak jsem musel chudáka Ivana opustit, protože to už vůbec nešlo. Děkuju. Tak. Takže to jsem stručně probral ten seznam těch věcí, na kterých já pracuju. Jako předseda poslaneckého klubu bych chtěl, aby každý poslanec měl takovouhle svoji agendu, seznam těch svých úkolů, na kterých pracuje. Vlastně mělo by to být i na webových stránkách vidět, v jakém stavu je plnění toho, kterého úkolu, jestli ten člověk pracuje na těch úkolech, který se vytkl, co se mu podařilo splnit, jaká je za ním práce, tak aby ty poslanci byli motivovaní, že jsou pod neustálým dohledem veřejnosti, která sleduje, jak pracují, jaký mají výsledky. Samozřejmě je to někdy náročnější, ale myslím si, že se nám to podaří, že fungujeme zatím skvěle jako jeden tým, takže jsem s tím fungováním klubu celkem spokojený, když tam vidím nějaké rezervy pro další rozvoj. Takže to jsem řekl asi, co jsem chtěl říct já. A teď bychom se dostali možná už k té části, kde bych odpovídal. Nebo chcete vidět ještě moji kancelář? Chcete vidět moji kancelář, tak se můžu pochlubit. Já tady zhasnu světla, které jsou na osvětlování a ukážeme si, jaký jsou hezký části mojí kanceláře. Protože jedna z těch radostí je, že to je opravdu hezká destinace tady, takže tady máme takhle. Když se koukám z okna, tady je chrám svatého Mikuláše. To je Malostranský náměstí. Teďka se tady provádí nějaká rekonstrukce, takže ona je tady vedle taková věžička, ve které se potom dá taky sedět. No a tam jezdí kolem tramvaje, celý to, když tady projede tramvaj, tak to řinčí. Je tady nevýhoda, že tady jsou tady jenom takovýhle hloupý světla, takže tady je strašně špatný osvětlení, ale už se mi na to stěžovali i zaměstnanci sněmovny, tak jsem jim řekl, že se budu snažit víc vstříct jejich odborovým požadavkům a zvýšit úroveň osvětlení tady v budově, zvlášť když mají ty špatný světla. Je tady docela hezký strop takovýhle klenutý. Tady já zdravím poslankyni Lenku Kozlovou, která má na starosti kancelář, byla tak hodná, že to zařídila všechno, a jeho asistenta Jardu. Čau, Jardo. No a tak to je asi tak nejzajímavější. Tady ještě vlastně můžu ukázat vtipnou věc, to jsou možná televize, ale nevede jaká televize, když se zapne, tak by se tam, tak vlastně takhle, ono to vypadá, že to je vyplý, ale tady je vidět takový světýlko, tak to je vlastně přímý přenos z jednacího sálu poslanecké sněmovny, takže tady to můžou poslanci sledovat, i když jsou ve svých kanceláři. Takže to jsme si ukázali, jak to vypadá. To vysílání jmenuje kancel, že jo, tak je záhodný, aby jsme si ukázali, jak to tady vlastně vypadá, v čem my tady fungujeme. Tak tady asi Instagram mi nakreslila nějaký obrázek. Tak a teď už bychom se dostali k tomu nejdůležitějšímu, což jsou vaše dotazy na moji práci. Můžeme si z toho udělat takový dětský interpelace. Kdo byste chtěl něco vědět, tak se zeptejte. Dělá se to asi v chatu, který je v té události. Jo? Pod tím přímo, takže vpravo přímo. Jo, tady vidím, že už jsou nějaké dotazy, takže já nejdřív projdu ty věci, které jsou v té diskuzi. Jo, takhle. Čím víc notebooků, tím víc Adidas, takže mám tady další notebook, kterýho můžu něco číst.
Tak máme tady dotaz od Petra Vilety, mého dlouholetého známého, který vystupoval pod uměleckým jménem Balík z Plzně. Pane poslanče, na internetu jsem se dočetl, že vás platí Soros. Kolik to dělá měsíčně? Tak musím říct, že Soros mě už bohužel neplatí. Jediný, kdy mě platil Soros, je, když mi bylo asi tak 17 let, což je před 11 lety, myslím teda, kolik mě, 28, teď mi bude 29. Takže je pravda, že jsem ve svých 17 letech vyhrál asi ze 100 lidí stipendium na studijní pobyt ve Spojených státech, kde jsem studoval na soukromé střední škole, která se jmenuje Cranbrook a je v Michiganu. Tam jsem studoval se spoustou inteligentních, zajímavých lidí. Mimochodem na té škole studoval třeba i Mitt Romney, kandidát v minulých prezidentských volbách amerických na prezidenta Spojených států. Takže to je docela dobrá škola a za tu příležitost jsem vděčný. Nebylo to úplně zadarmo, moji rodiče se na to museli podílet asi 50 tisíci korunami, ale jsem rád, že jsem tuhle tu příležitost měl a byl bych rád, kdyby i víc studentů v České republice mělo možnost poznat studium v zahraničí, protože jim to podle mého názoru hodně dá. Naučej se, minimálně já jsem se tam naučil, že si musím prát samostatně prádlo a dávat ho do sušičky, že mi to nedělají rodiče, takže od té doby už se starám sám o sebe. Tak, můžeme jít na další dotaz. To je tohleto? Tak, teď tady je nějaký další dotaz od Emila Tichého. V roce 2016 ministr Brabec přichystal vyhlášku číslo 83/2016. Náhradní díly na ekologickou likvidaci. Nesmí se prodat do druhotných surovin. To železo mohu maximálně odevzdat ve sběrném dvoře. No, tak musím říct, že teda tomu taky nerozumím. Tomu taky nerozumím. A týká se to odpadů, takže zeptám se někoho, kdo u nás má na starosti odpady, proč to takhle funguje. Konkrétně myslím, že se můžu zeptat Dany Balcerový, jestli jsou pro to nějaký věcní důvody. Já se moc omlouvám, ale základní věc, kterou si člověk musí přiznat, že není odborník na všechno a důležitý je si přiznat, že vím, že nic nevím. Takže nemůžu zodpovědět, nechtějte po mně to, co chcete po svém prezidentovi, čili aby byl schopen odpovědět na každou otázku bonmotem. Já se budu snažit soustředit na věci, kterým rozumím a věcem, kterým nerozumím, tak se zeptám a dám vědět. Tak, další dotaz je, rád bych se zeptal, jaký mechanismus mají Piráti připravený pro kvalitativně bezpečný způsob vypisování referend obecně. Opakovaně se objevují hlasy, které straší. Například tady pan Kundra to vidí dost tvrdě. Pirátům plně důvěřuji v tom, že kroky, které dělají, mají velmi dobře promyšleny a prodiskutovány v širším plénu. Je k tomuto tématu k dispozici ucelený přístup, který případně vyvrací podobné černé scénáře a jasně deklaruje, že referendum v pojetí Pirátů je kvalitativně zcela jinde, než referendum v pojetí politických obchodníků se strachem jako SPD a jim podobných. Takže to je ta oblíbená otázka referenda, které může vést k řadě zásadních věcí. Některé z nich může někdo hodnotit jako dobré, některé z nich může někdo hodnotit jako špatné. Já jsem zešel z Pirátské strany, což je strana, která sama na sobě uplatňuje přímou demokracii. Řada z vás si může taky vzpomenout, že asi před měsícem jsem byl odvolávaný z funkce místopředsedy, takže to u nás to nějakým způsobem funguje. Má to samozřejmě svoje výhody i nevýhody. Musím říct, že být odvolávaný jako 14 dní, to opravdu není příjemná záležitost, ale
tak to hold prostě nastaví u nás v Pirátské straně a má to i svoje výhody, že když ten člověk udělá něco, s čím ta veřejnost nebo členstvo jsou zásadně nespokojený, tak se proti tomu můžou tímhle způsobem bránit. Ale tady byla otázka na referenda, přičemž odvolání nebo referendum o odvolání je jenom jeden z mnoha možných druhů referenda. Teď je situace taková, že do poslanecké sněmovny přišel, že to je sněmovní tisk 35, který se týká celostátního referenda, který předkládá SPD, na základě které, nebo kde se navrhuje, aby na základě 100 000 podpisů bylo možné vyhlásit referendum prakticky o čemkoliv, pokud odhlédneme od těch zjevných věcí, jako je třeba, že se nesmí zasahovat do nezávislosti soudu, že se nesmí rušit listina základních práv a svobod a podobně. Takže ten návrh tam teď konc je a my jsme samozřejmě obecně jsme pro myšlenku přímé demokracie, ale taky jsme pro to, aby se ty lidi nějakým způsobem učili ty přímé demokracie tam, kde je to k ním nejblíž. Tady se historicky zavedla přímá volba prezidenta, ale už tady nemáme třeba přímou volbu starostů, což mi přijde absurdní, že toho starostu, na kterého se lidi obrací se svými problémy, si nevolíme přímo a zatímco prezidenta si volíme přímo. Podle mě se ta demokracie musí budovat zdola. Takže to je základní východisko. Zákon o místním referendu už tady funguje, má svoje zásadní problémy, že spousta těch referend je neplatná, protože lidi tam nechodějí a politici vypisují ty referenda tak, aby se nekonaly ve stejnou dobu, jako se konají volby. To je samozřejmě problém. Takže bod číslo jedna by mělo být zfunkčení toho místního referenda. A k tomu návrhu na celostátní referendum, ten jsme samozřejmě velmi podrobně diskutovali i na posledním jednání, teď zpátek poslaneckého klubu. Výsledkem je, že jsme dali dohromady tabulku, kde jsou ty jednotlivé aspekty, A taky se trošku bojíme toho, aby vlastně první referendum, který bude vypsaný, tak prostě nebyl nějaký nesmysl. Takže zatím to, k čemu se kloníme, je, že by byly vlastně dva nebo tři druhy referend. Jedno by bylo standardní referendum o standardních zákonech a druhý referendum by bylo nějaký ústavní referendum o ústavních zákonech a mezinárodních smlouvách. A potom by se vztahovalo třeba i to vystoupení z NATO. S tím, že my bychom nejradši, aby si to lidi nejdřív vyzkoušeli na nějakých těch základních referendech, jako jsou třeba referendum o zrušení, já nevím, letního času, nebo referendum o legalizaci konopí, nebo referendum o odvolání prezidenta. A teprve potom se dostali k těm zásadnějším věcem, jako je třeba vystoupení z Evropské unie, nebo vystoupení z NATO a podobně. My potřebujeme určitým způsobem ty lidi k té demokracii vychovat, bohužel v České republice. Já osobně jsem vždycky říkal, že budu hlasovat proti vystoupení České republiky z Evropské unie a budu hlasovat proti vystoupení České republiky z NATO. Protože si myslím, že tyhle struktury jsou důležitý pro ukotvení České republiky, tak, aby nešla někam na východ. Takže to je jeden z těch parametrů, jsou vlastně jakoby nastavení úrovní těch referend. Druhá z těch věcí je počet podpisů. Pan Okamura mi říkal, že o tom jednali s Babišem, že oni požadují, aby na vypsání referenda bylo potřeba 800 000 podpisů. Takže na jedné straně tady máme jeden extrém, což je 100 000 podpisů, což je referendum ke všemu, kdykoliv, pořád. A druhý extrém je tady 800 000 podpisů, což je víc než dvakrát tolik podpisů, než kolik měla největší petice v historii České republiky. Takže to je druhý extrém, který my samozřejmě taky nepodpoříme a budeme hledat něco mezi tím, jestli to bude 200 000 podpisů, 300 000 podpisů a samozřejmě pro ty návrhy ústavních zákonů nebo ústavních změn by to mělo být víc, protože máme princip takzvaný rigidní ústavy. Takže v případě, že by se hlasovalo i o změně ústavních zákonů, tak by bylo samozřejmě logické, že dneska, když je potřeba 3/5, čili 60% zákonodárců, poslanců, senátorů, takže podobný procento by bylo potřeba i v případě referenda o změně ústavy České republiky. Například bude se zavádět ta přímá volba starostů, tak to bude taky asi vhodný, abychom k tomu změnili ústavu,
bude se prodlužovat doba, kterou má Senát na projednání návrhu zákonů, který přišel z poslanecké sněmovny z 30 na 45 dnů a tak dále. Takže to jsou spíš takové drobnosti, ale samozřejmě u těch zásadních změn ústavy je potřeba, aby ta podpora byla mnohem vyšší. Tak, takže to jsem ještě, samozřejmě je tam x dalších různých aspektů, jak by mělo být to referendum přezkoumáváno, ústavní soud, jakým způsobem se bude vyjadřovat k tomu, jestli ta otázka je srozumitelná a tak dále. Ale v zásadě máme tady desítky různých příkladů ze zahraničí, kde referendum funguje, takže není potřeba strašit lidi, že to nejde udělat. Ta situace je taková, že tady těch stran, které chtějí zavést referendum, je asi 5. Je to ANO, jsou to Piráti, je to SPD, je to, jsou to starostové tak napůl možná, nevím, tam si nejsem jistý, a asi socani, takže těch hlasů je tam více jak 120, ale budeme se muset samozřejmě pořádně pohádat o tom, jak to referendum má vypadat. Ta bitka ještě samozřejmě přijde a jaký bude její výsledek, teď nedokážu předvídat. Každopádně naší úlohou je, abychom fungovali jako korektiv. SPD alias Tomio Okamura, to samozřejmě není úplně tak žhavý, jako když to vidíte v televizi, když Tomio Okamura říká, jak strašně prostě jsou ty referenda, tak oni jsou ochotní vyjednávat o těch jednotlivých parametrech, hlavně, aby se to konečně už zavedlo a jaký jsou ty motivace, tak to samozřejmě ani nechci domýšlet. Jo. Tomio Okamura potřebuje pomníček, aby mohl říct, že něco zavedl, až bude kandidovat na prezidenta, což nás všechny samozřejmě děsí. Tak můžeme se vrhnout na další dotaz. Tak Jardo, jestli mi pomůžeš s tím. Jo, takže tady vpravo. Tak, bydlení včera je důležité volební téma. Správně. Je to hlavně důležité teď nejenom pro nás tady v poslanecké sněmovně, kde se snažíme dělat maximum pro to, aby se zastavil ten růst ceny bytů. Tam je potřeba samozřejmě i nějakým způsobem řešit ty spekulanty. Já jsem o tom mluvil v poslanecké sněmovně ve své poslední interpelaci, že tady máme lidi ze zemí bývalého Sovětského svazu, kteří tady skupují byty kvůli spekulacím, protože rostou jejich ceny. To samozřejmě je špatně a mělo by se to řešit pomocí, například pomocí změny alokací zdaní, protože dneska jsou strašným způsobem zdanění příjmy a když tady spekulant ze zahraničí, třeba i mimo Evropskou unii, koupí byt, tak z něho neplatí téměř žádný daně. A to si myslím, že je špatně, protože policie taky slouží pro to, aby ochránila ten jeho majetek, který v České republice. Takže by se měl podílet i na těch nákladech fungování státu, když tady má nemovitost. Další dotaz je, zdravím, ohledně Čapího hnízda bych se chtěl zeptat na jednu věc. Jak vnímáte, že OLAF rozhodoval na základě anonymního udání, zjevně sofistikovaného, a jak vnímáte, že část dokumentu důkazu pochází od anonymní skupiny Šuman? Zároveň se chci zeptat, jaký vy osobně odhadujete výsledek soudu? Tak já tady tu zprávu OLAF mám, z ní je patrný, že samozřejmě ten OLAF, jakožto instituce specializovaná Evropské unie pro boj proti podvodům, tak nerozhoduje jenom na základě nějakého podání nebo udání, jak dokonce někdo píše, ale na základě toho, že vyslechne spoustu těch různých aktérů. Fakt je ten, že policie České republiky začala řešit případ Čapí hnízdo nikoliv na základě anonymního udání, ale na základě podání, který obdržela od oznamovatele, který se jmenuje Tomáš Kapler. A je k tomu článek, myslím, na Týdnu jsem ho viděl, kde píše ten pán, čím se vším zabývá. Je to informatik, který ve volném čase, když vidí v televizi, že se řeší nějaká kauza, kde je podezření z trestného činu a nikdo tam nic nekoná, policie nic nekoná, tak on prostě se píše, co tam zjistil, nebo co zjistil z těch médií a pošle to na policii, aby to bylo prošetřeno tím řádným způsobem. To znamená, že potom, co to policie prošetří, tak pokud se ukáže, že to obvinění bylo neopodstatněné, tak to samozřejmě je i ve prospěch té osoby, o které se tam mluví, protože ta potom je, řekněme, jako nevinná. No ale těch dokumentů, který teda OLAF, abychom se k tomu vrátili, zkoumal, tak je celá řada. Je tam asi tolikhle... Já se trefím do té kamery.
tolikhle se tisíc stránek příloh, písemné dokumenty, kde je konkrétně popsaná spolupráce Agrofertu se společností Čapí hnízdo. Andrej Babiš se ani netají tím, že Agrofert měl být strategickým partnerem. Ačkoliv ty podmínky Evropské unie specificky zakazují tomu, aby ty dotace získávaly partnerské podniky těch velkých firm. Takže tam je to podle mě celkem jasné. Podle mě tam došlo k porušení dotačních pravidel. Říkám to jako právník, který se seznámil s tou věcí. Samozřejmě se spisem jsem se seznámil jenom částečně, protože ten spis má asi 26 šanonů a my tady nejsme od toho jako poslanci, abychom nahrazovali činnost policie nebo soudů. Takže čistě v rámci toho, co jsem měl možnost se s tím seznámit, tak si myslím, že to podezření tady je daný, je nějakým způsobem důvodný a mělo by se prošetřit. A to je moje úloha jako poslance v poslanecké sněmovně, který je mandátem a imunitním výboru, aby si politici nezajišťovali beztrestnost jenom na základě toho, že jsou politici, aby se nevyvlíkali z těch standardních trestních řízení a aby se vše měřilo stejným metrem. A to si myslím, že se nám podařilo v poslanecké sněmovně. Tak, jaký odhadu výsledek soudu, to si opravdu netroufám říct. Já si myslím, že kdyby soudy měřily všem stejně, tak říkám ze své praxe jako koncipienta advokátního, jsem viděl lidi odsouzený v případech, kdy bylo daleko méně důkazů a tady šli samozřejmě sedět na tvrdo, takže předpokládám, že náš justiční systém bude měřit všem stejně. Tak, chtěl bych vám poděkovat za práci Pirátů obecně. Volil jsem vás a i když ne, vždy se vším souhlasím, určitě hlasu nelituju. Takže u mě dobrý. Super. Tak jo, u mě taky dobrý. Tak, chceme vidět tvoji kancelář od Ivana Bartoše, tak tomu už jsme vyšli vstříc. Kdo tě v životě nejvíc inspiroval a inspiruje? Čeho chceš jako politik dosáhnout? Chceš být prezident? Bože. Kdo mě inspiruje? No, tak lidi, kteří se neposerou, asi to se mi líbí, co říká. Třeba Kazma, to si myslím, že je dobrý přístup životní. Dělat věci, které ještě nikdo neskusil. Líbí se mi třeba i přístup některých vědců, třeba teoretický fyzici Richard Feynman, to je obrovská osoba, si myslím, nejenom pro fyziku. Ale i vlastně pro to, jakým způsobem se dá o něčem mluvit, tak aby se předali ty zkušenosti nebo vědomosti, to vzdělání, aby se dál šířilo. To je pro mě hodně důležitý, schopnost učit se. Já jsem vlastně vystudoval matfiz a práva, takže jsem se občas docela šrotit. A musel jsem to ještě nějak jako pochopit, jo, že to nestačilo se to jenom naučit. U některých dlouhých vzorečků se tam to nešlo jinak, ale no, když byla nějaká rotující černá díra, tak tam se přiznávám, že tam jsem se to musel učit na spaměť, protože tam se to jako ani nejde úplně odvodit tak na místě, že to člověk odvozoval. Z politiku asi nemám úplně moc velkých vzorů, ale musím přiznat, že teda koho si hodně vážím, tak jsou otci zakladatelé americké ústavy a ty mě inspirovali hodně, zvlášť Thomas Jefferson, to je můj oblíbenec. Já mám vlastně, doma jsem měl i ústavu, kterou on teda nepsal samozřejmě, to psali jiní otci zakladatelé, ale doma mám deklaraci nezávislosti, takže deklaraci nezávislosti, tak to skutečně psal Thomas Jefferson a
Myslím si, že to dílo, který provedli američtí otci zakladatelé, když psali tu ústavu a když vydávali tzv. Listy federalistů, kde vydávali asi 140 dokumentů v novinách, kde pečlivě vysvětlovali každý aspekt té vlády, tak to mi opravdu přišlo jako dobrý způsob. A myslím, že to je jedna z nejkvalitnějších ústav. Akorát mě trošku mrzí, kam to v některých aspektech ta americká demokracie dopracovala. No, tak někdy to, myslím si, že ti otci zakladatelé nikdy nepočítali s tím, že Spojené státy budou mít tak silnou federální úroveň na úkor jednotlivých států a s tím je spojená celá řada těch věcí, které z toho zešly. Takže já jsem v tomhle tom ohledu jsem trochu amerikanofil, protože si myslím, že to je jeden z největších výplodů lidského myšlení. Vůbec ta myšlenka dělby moci, ta mně přijde naprosto klíčová a docela mě mrzí, že v České republice se neuplatňuje v ústavě dělba moci. Řekněme v tom personálním aspektu, že by byla udělena moc prezidenta nebo vlády a poslanecké sněmovny, že ten člen vlády zároveň musí docházet do sněmovny a je zároveň poslanec a zároveň ministr. To nepovažuji za optimální. A to je asi k té otázce, co mě inspiruje v té mojí práci. No a pak čtu samozřejmě různý příběhy lidí, kteří se nebáli bojovat s korupcí a to mě taky samozřejmě inspiruje. Tak čeho chci jako politik dosáhnout? Mně by úplně stačilo, kdybychom splnili ten program, se kterým jsme kandidovali do voleb. To bych byl spokojený, ale to se nám asi ve všem úplně nepodaří. Vždycky to bude výsledkem nějakého kompromisu. A chceš být prezident? Ne, nechci být prezident. Tak máme tady ještě nějaký dotázky, já se podívám. Nějaký vzkaz pro lidi, kteří nepochopili narážku na internet s Masarykem? Jo. No. Tak já se musím občas hodně krotit, abych nebyl arrogantní. Ale když slyším lidi, kteří mi připomínají, že Tomáš Garrigue Masaryk nemohl znát internet v roce 1937, když internet byl vynalezen až v 60. letech, tak mě to hodně baví. To je dobrý a nejvíc mě na tom baví, že dokonce jsou schopní lidi na tomhle postavit diskreditační kampaň. Protože už se objevily nějaký prostě videa šílený, ale to jsou v zásadě jako nějaký podobný videa se vyjevily taky s tím, že Piráti jsou tady nějaká paní Lísková, jo, nějaký totální magor prostě, že Piráti jsou tady implantovaný s tím, aby zlikvidovali lidskou rasu nebo podobné nesmysly. A opravdu ty důchodci to sdílejí. To je na tom to nejhorší. Že ty důchodci, ty seniori, to je velmi zranitelná skupina a jsou tady šmejdi, kteří zneužívají jejich důvěřivosti. A není to jenom o tom, že ty lidi zazvonějí na ty důchodce, vloudějí se do jejich bytu a získají od nich prachy, tam prostě něco ukradou nebo donutí je podepsat smlouvu na nějaký hrnce, který nepotřebujou prostě. Já jsem to taky zažil, taky jedna moje prababička taky nakoupila speciální deky, protože se bála toho, že její děti budou v noci mrznout a tak dále. A tohle, jak šmejdi zneužívají důvěřivost důchodců, to mě teda opravdu štve. Já si myslím, že stát by měl převzít zodpovědnost za ty slabší, pomoci jim a umožnit jim, aby se vyvázali z těch smluv, protože ostatně i v římském právu platilo, že když byl někdo mladý nebo naopak, řekněme, měl slabšího ducha, tak mu římský prétor umožnil navrátit se zpátky do toho původního stavu před podpisem té smlouvy.
takže to bylo restitucio in integrum. A nic podobného my tady nemáme, my ty lidi chráníme nějakým způsobem jakoby neplatností smlouvy, ale moc to nefunguje. Jo? Takže já si myslím, že stát by měl lidi, kteří jsou takovým způsobem znevýhodnění chránit před těma šmejdama, ať už v oblasti prodávání hrnců, tak v nějaké oblasti politické. To znamená, je to zejména naším úkolem politiků, abychom vysvětlili těm lidem, aby nenaletěli na takovýhle prostě šílený věci, které mě třeba spamujou e-mailovou schránku. Jo, protože taky dostávám přeposlaný e-maily od lidí. Třeba ta kampaň, co se vedla proti jednomu z kandidátů, panu Drahošovi, mě přišla úplně imbecilní. Ale bohužel nějakým způsobem to tady funguje. Takže asi to bude chtít nějakou protikampaň zaměřenou na vyvracení těch mýtů, co tady šíří. A úplně nejabsurdnější mi přijde, když Miloš Zeman a Andrej Babiš mluví o takzvaných elitách. Když prezident a předseda vlády, který se udržuje ve funkci bez důvěry a kteří mají podporu Číňanů z CFC, pana Soukupa z televize Barrandov, mají vlastní mediální holding, Babišovy média, tak tyhle si lidi tady vyprávějí něco o nějakých mocenských elitách. Tak to mně přijde jako úplná zhůvěřilost a my se s tím snažíme vypořádávat, jak kdykoliv se s tím setkáme, ať už jsou o tu zprávu OLAF, kdy Lidové noviny prostě vydali totální dezinformace, kdy zjevně jim někdo podstrčil výňatek z nějakého jiného dokumentu a oni si mysleli, že to je zpráva OLAF a napsali o tom článek na titulní stránku, Babišův kamarád Léko potom ještě tam upravil titulek, tak aby to vypadalo jako, že se to na Babiše vlastně nevztahuje a pak se ukázalo, že to bylo celý blamáž. Stejně tak ministerstvo financí lhalo na svých webových stránkách. Tato ta propaganda, to je prostě velký problém. Je to velký problém, když se tomu připojí ještě ty útoky z Ruska a snaha destabilizovat Českou republiku, tak mě to dost štve. Tak, a to jsem zpověděl tu otázku, pak tady mám otázku od své drahé polovičky, která se mě ptá, kdy přijdu, tak jednoduše odpověď je, až budu mít hotovou práci. A jinak jsem ti koupil ty sirupy na ten kašel, takže snažím se o tebe starat, drahoušku, neboj. Tak, události je otázka další. Tak, co rád děláš, když se nevěnuješ politice nebo jiné práci? Tak já rád odpočívám, když se nevěnuju politice a odpočívám tím nejprimitivnějším způsobem, že si lehnu na postel a spím, co to jde, nebo si čtu knížky. Takže úplně standardní relax, úplně jako normální. A ještě jsou tam nějaký dotazy, podívám se. Vypadá to, že to je všechno, tak ne? Kde to najdu? 11 komentářů. Jo, tady, jo. Tak už vidím. Jaký máte názor na ovlivňování prezidentských voleb zasílání tzv. Dezinformačních mailů? No výborně, tak na to jsem dokonce odpověděl, aniž bych o tom věděl, že ta otázka tedy je. To jsem rád. A to jsou ale, to je asi všechno, nebo ještě tam je něco, Jardo? Já to konopí nevidím. Kde to najdu? Takže opravdu je to konspirace. Jarda to tam má, já to tam nemám. Takže to přečtu od Jardy. Tak. Takže další dotaz je, kdy a jakým způsobem budete řešit dekriminalizaci konopí?
Myslíš, že bude podpora těchto návrhů ve společnosti a ve sněmovně? Tak dekriminalizace konopí se týká trestního zákoníku. My máme v programu ještě širší kroky, a to legalizace a zdanění komerční produkce konopí. My jsme spočítali, že by to přineslo do státního rozpočtu víc než peněz, než kolik přineslo EET. Takže je to i krok, který je zodpovědný z hlediska veřejných financí. Ta strategie je podle mého názoru dvoukroková. V první části by měla proběhnout ta dekriminalizace, to znamená, aby nemohli člověka zavřít za to, že užívá konopí, ať už ho prostě vaporizuje, inhaluje nebo kouří, a nebo si z něho dělá mastičky pro nějakou osobní potřebu. To je i otázka 10 000 nemocných lidí, který se tím léčí nějakou vážnou chorobu. My teď vlastně budeme spolupředkládat návrh, který narovnává ty nepřiměřené dopady, který měl protikuřácký zákon bez zavedení kuřáren. Já osobně jsem, teda musím říct za sebe, velký nepřítel kouření, nemám rád kouření, a na druhou stranu si myslím, že pokud někdo udělá v hospodě kuřárnu a tam se dá kouřit, tak a nepodává se tam jídlo a opravdu je to větraná kuřárna, tak je to lepší, než když ty lidi musí v zimě postávat venku a kouřejí do oken, zase jiným lidem dělají tam bordel a lidi se z toho nemůžou vyspat. Takže z toho důvodu já si myslím, že pokud budou nějaké regulace pro kuřárny a jinak podniky zůstanou nekuřácký, tak to bude pozitivní krok. No a proč o tom mluvím? Protože na posledním jednání poslaneckého klubu jsme právě v souvislosti s tím, s tou novelou protikuřáckého zákona diskutovali, že bychom byli rádi, aby se zapracovala do změny toho protikuřáckého zákona i možnost, aby v těch kuřáckých prostorách, tam, kde to bude vyčleněný majitelem příslušné provozovny, tak, aby tam byla po jeho souhlasu možnost kouřit i konopí. Takže tam by byla stanovená výjimka ze zákona, který upravuje omamné a psychotropní látky, a tohle, co bychom rádi navrhli v rámci druhého čtení zákona. Takže ten návrh samotný by měl být připravený v řádu 14 dnů a v rámci druhého čtení, který by mělo proběhnout do 45 dnů přibližně od předložení návrhu zákona, bychom tam rádi předložili tento pozměňovací návrh. Potom je ta druhá fáze, která bude samozřejmě složitější, protože bude potřeba připravit komplexní zákon, který bude upravovat, kde se bude konopí prodávat, za jakých podmínek se bude pěstovat, v jaké míře bude možné tzv. Samopěstitelství, jaká bude výše spotřební daně, tak aby to přineslo prostředky do státního rozpočtu, jaké budou regulace samozřejmě, aby to neohrozilo náctileté nebo aby se to nezneužívalo při řízení a podobně, aby zkrátka nedocházelo ke zneužívání konopí a abychom odstranili ty rizikové jevy, které s tím, nebo minimalizovali dopad rizikových jevů, které jsou s tím spojeny. Takže tohle je otázka, už je otázka, dejme tomu, 2 let, protože tam se musí připravit komplexní návrh zákona. A není, pro opoziční stranu je velmi, velmi složité, aby předložila vlastní návrh zákona a nenechala tam nějaké boty, aby ten zákon nebyl větší problém nebo průser, než to, co to má skutečně řešit. Tak je tady stížnost na to, že nefunguje nějaký Redmineovský odkaz. Já to otevřu a podívám se na to. Tak, opravdu mi to taky hází error, takže zjistím, kde je chyba. A hodím tam odkaz na zkracovač, jo? OK. Tak to se mi nepovedlo.
Dobrý, takže tohle z toho nějakým způsobem vyřeším. A jsou tady ještě nějaké další dotazy? Tak jestli nejsou žádné další dotazy, podívám se ještě na událost na Facebooku. Tak, dotaz. Ahoj, prosím tě, můžeš vysvětlit, proč jsi se jako myslím jediný z Pirátů zdržel minulý týden při hlasování poslanecké sněmovny o zrušení EET? Tak, můj názor na EET je v souladu s Jardo, já jsem kliknul na špatný odkaz, omlouvám se. Tak, můj názor je stejný jako názor Pirátské strany, to znamená, že by se mělo EET revidovat, že by neměly být spuštěná třetí a čtvrtá vlna. Tohle to jsme vlastně splnili tím, když o tom rozhodl ústavní soud, který zrušil tyto části zákona, ale velmi si nemyslím, že by EET mělo být rušeno jako celek. A to z toho důvodu, že vůbec nevidím důvod, proč by velké společnosti, jako je Billa, Kaufland, prostě tyhle ty velké společnosti, kde to EET může fungovat, kde jim to nedělá žádný problémy, tak proč by se to EET v těch společnostech, kde to funguje a kde to má smysl, proč by se to tam mělo rušit. V tom nevidím žádný důvod, teď se to tady zavedlo, stalo to x miliard korun a teď, aby se to znovu košmahem rušilo, tak to mi přijde jako nesmysl. Takže s tím já nesouhlasím a myslím si, že u těchto z těch velkých podniků by se to rušit nemělo. Samozřejmě nejsem pro to, aby se tím jako buzerovali nějaký drobní živnostníci a podobně, ale to se dá vyřešit právě změnou zákona i třeba nějakýma drobnýma korekcema v návaznosti na to, co už provedl ústavní soud, ale nikoli v tím, aby se ten zákon rušil jako celek. No vlastně přišla ODSka s tím, že předložila takový balík, tady mám druhý zákon o zrušení daně z nabytí nemovitosti, prostě narušení zákonu bez náhrady a myslím si, že úplně tím způsobem se to nedá řešit, protože i u té daně z nabytí nemovitosti nebo dřív z převodu nemovitosti, tam samozřejmě taky souhlasím s tím, že ta daň není úplně dobře koncipovaná, že dopadne na ty drobný obyčejní lidi a ty bohatý, který převádějí ty velké nemovitosti, tu dají do SROčka, a pak převádějí tu SROčko a neplatí tu daň vůbec. Takže s tím mám taky problém, ale v tenhle ten okamžik, kdy třeba ty byty v Praze jsou pod nápadem spekulantů, tak tam si myslím, že by bylo chybou, kdyby se ta daň rušila, protože to by akorát znamenalo, že ty byty budou prostě ty byty pro ně budou levnější a přivede to sem ještě víc těch spekulantů. Takže já jsem tudíž nabídl kolegům z ODS, pojďme si na to sednout a pojďme vytvořit pracovní skupinu, která přijde se systémovým řešením téhle záležitosti. Takže doufám, že se podaří dát něco dohromady a že to nebyl jenom takový PR plácnutí, jak dát najevo, že chtějí rušit zákony, ale že chtějí udělat něco opravdu dobrýho. Takže to jsme zvládli EET. Proč mi to ten Facebook nezobrazuje? Andrej Koudelka se ptá, mnoho politologů a komentátorů i veřejnosti mi připadá dezorientovaná ve směřování Pirátů, nebo Pitátů tady je, ale si to měl být Pirátů, a jeho stabilitě. Mají Piráti nějaká ideová východiska? No tak já samozřejmě, když vidím některé ty politology, a nejenom když oni komentují Pirátskou stranu, tak si říkám, že to je hrozná legrace, protože občas na těch jednáních sedím, takže vím, o co tam opravdu jde, o co se tam hraje a občas ty lidi jsou trošku dezorientovaný, protože komentují něco, kde nemají ten přímý přístup k informacím. Komentují jenom to zvnějšku. A to vlastně je základní problém nás politiků, že my všechno vidíme
jenom na základě toho, co se k nám dostane, ale to, jestli skutečně v tom třeba byla nějaká korupce, tak se dozvíme až teprve naspátek třeba 5 let poté. To si myslím, že jako je takový problematický faktor, proč by si člověk měl dát bacha na to, když ty věci hodnotí a být opatrný. A k tomu směřování Pirátů, já myslím, že tohle máme naprosto jasně napsané v povolební strategii, takže povolební strategii nazdílím. Povolební strategie říká, že Piráti jsou středová liberální strana, která má jednoznačně silnou politiku v boji proti korupci. Takže tohle stále platí a doufám, že taky bude platit. O mně někdo říká, že jsem spíš pravicovější v pirátské straně. Já si myslím, že jsem spíš takový středovej a byl bych rád, aby i pirátská strana byla středová, aby se nějakým způsobem neprofilovala třeba, nedej bože, doleva, jako se o to snažila strana zelených, který to úplně, řekněme, neprospělo. Já jsem tam nazdílel tu povolební strategii, tam je to napsané vlastně už v té první větě a my se snažíme orientovat na liberální elektorát, to znamená pro lidi, pro který svoboda není sprostý slovo a zároveň, abychom nedopadli stejně jako všechny ostatní dřívější liberální strany, jako je třeba, jako byla třeba Unie svobody, nebo ODA nebo podobně, který doplatili na to, že tam prostě jednak byly nějaké jako pofiderní kšeftíky třeba s panem Němcem, což je prostě pro mě neskusnutelný ministr, který kdysi nejenom, že se angažoval v té kauze takzvané justiční mafie, ale taky třeba vydal vyhlášku k provedení zákona o veřejných zakázkách, na základě který seděli takový šmečka, jako byl Škodův palác, pronájem Škodova paláce pro budovu magistrátu, který stal 4 miliardy korun, ačkoliv z toho město mohlo asi za 1 miliardu korun koupit. Takže to jsou ty, jsou jako zločiny z mýho pohledu, který seděli za éry Pavla Béma, který seděli díky tomu, že vydávali, že lidi jako Pavel Němec dělali špatnou práci. Tak. Jestli to nejsou žádné další dotazy, ještě tady pozor, ještě tady je jedna věc. Ještě je tady jedna připomínka a to někde jsem našel, že se věnujete exekucím a insolvencím. Je možné k tomu najít něco bližšího? Na pirátských stránkách programu jsem hledal a nenašel prakticky nic. Mám bohužel relativně dost zkušeností z pohledu věřitele a zajímalo by mě, co připravujete a jestli vám například pohled zvenku nechybí. Tak připravujeme skutečně v březnu, bychom měli předložit návrh novely exekučního řádu, který počítá se slučováním vícenásobných běžících exekucí, protože máme tady v České republice asi 800 tisíc lidí, kteří jsou v exekucích, některý z nich jsou v dluhových pastích. Znám případy, pardon, znám případy, kdy na jednoho člověka je třeba 10 nebo 15 exekucí u různých exekutorů a ten člověk pak nedělá nic jiného, než živí ty exekutory, kteří jsou na něj přisátí. My samozřejmě nejsme nějaká hurá akce, že bychom říkali, že dluhy se nemají platit, to samozřejmě ne, dluhy se platit mají, ale myslíme si, že by to prostě nemělo skončit tak, že ten člověk v podstatě třeba dostává sociální dávky a veškeré ty sociální dávky jdou těm exekutorům jenom, aby se živili ty exekutoři, protože to pak ve výsledku platíme my všichni daňoví poplatníci a to si myslím, že je špatně. Takže tady se chystá zákon o oddlužení, ten je poměrně, řekněme, extremistický, jako ten je postavený tak, že pokud 7 let se dlužník snaží něco platit, i když třeba nic neplatí, tak se mu to všechno směje. My si myslíme, že by se měl spíš, jednak by se to mělo slučovat ty exekuce k jednomu exekutorovi nebo jednomu insolvenčnímu správci.
a za druhý by se mělo zavést chráněný konto. My tomu říkáme takzvaný P-konto, konto povinného, kde kam by chodily ty peníze, který má člověk, aby ty lidi, kteří se dostanou do dluhové pasti, nebyli demotivovaní od práce a nedostávali se do šedý nebo černý ekonomiky. Prostě aby ty lidi nadále pracovali a nesnažili se jakoby unikat těm věřitelům a ty dluhy, byť částečně platili. Takže tam by měla být stanovená nějaký, řekněme, progresivní procento, jaká část těch peněz při dané výši příjmu jde na úhradu těch dluhů tak, aby dlužník byl stále motivován pracovat a dejme tomu si hledat i atraktivnější práci a zároveň, aby platil ty peníze věřitelům. Takže tohle, snažíme se bavit samozřejmě se všemi zájmovými skupinami. Teď jsem zrovna v pátek jsem si telefonoval s mluvčím platformy exekutorů, kteří se snaží o zavedení teritoriality. Máme tady, řeší to za nás poslanec Lukáš Kolařík a bavíme se samozřejmě jak se zástupci dlužníků, tak se zástupci věřitelů, tak se zástupci organizací, které pomáhají řešit ty dluhové pasti, tak se zástupci exekutorů, kteří a případně insolvenčních správců a lidi, kteří mají zkušenost s podáváním insolvenčních návrhů. Myslím si, že je špatně, že člověk, který se někdy třeba i ne úplně vlastní vinou, dostane do situace, že nemůže platit dluhy, tak aby ta situace pro něj znamenala vlastně životní stopku. To si myslím, že je špatně a že by měl existovat způsob, jak se ty lidi z toho můžou dostat. A v okamžiku, kdy mají prostě dluhy ve výši desítek milionů korun, tak samozřejmě nikdy nemůžou zaplatit 30% z této částky. A navíc by museli nic je vlastně v tom dnešním systému nemotivuje k tomu, aby pracovali a zlepšovali tu svou situaci. A to si myslím, že je špatně. To bychom chtěli řešit a budeme se snažit, aby v březnu, tak jak jsme to oznámili, jsme předložili návrh zákona. To vlastně navazuje to na ten náš plán, že jsme říkali, že pokud se dobře pamatuju, v lednu předložíme návrh zákona na zveřejnění smluv v ČEZu a dalších firm veřejného sektoru. V únoru předložíme nominační zákon tak, aby Babiš nemohl vlastně jednoduše dosazovat lidi z Agrofertu do těch státem vlastněných firm nebo do veřejných úřadů, aniž by to aspoň prošlo nějakým, řekněme, auditovaným procesem, aby jsme zjistili, že ten člověk dřív pracoval v Agrofertu a tak dále. A vlastně Babiš tím navázal na to, co se dělalo před ním za sociální demokracie, kdy se tam zase dávali politicky nominované osoby bez patřičné odbornosti. Tak, nevím, že jsem trošku ještě nemocný, no tak to snad vyřešíme. V březnu chceme předložit ten návrh novely exekučního řádu a insolvenčního zákona a už jsme vlastně interpelovali a měli jsme ohledně toho schůzku s premiérem Babišem, aby premiér Babiš začal okamžitě řešit to takzvané vyvádění zisku do zahraničí. Peněz, které jsou na území České republiky vytvořeny, kde jsou poskytovány ty služby, tak pak se prostřednictvím různých daňových machinací vyvedou do Lucemburska, do Irska a tak dále, do zemí, kde jsou speciální daňové dohody, které umožňují, aby se ty zisky na českém území zdaněly v zahraničí mnohem nižší sazbou. A tím ty země vlastně agregují peníze, které jsou vytvořeny v zahraničí. Tak, další dotaz tady je, dá se nějak zabránit snahám Babiše zavést osvobození od zdanění dividend? Tak, pokud jsem se na to díval správně, tak Agrofert má nějakých asi 60 miliard nerozděleného zisku, nějaký obrovský takovýhle peníze tam jsou, takže čekáme, že tam bude nějaká snaha s tím něco podniknout ze strany Agrofertu, aby na tom pan Babiš vydělal.
A samozřejmě my se budeme snažit tak, aby to daňové břemeno bylo rozložené rovnoměrně. To znamená tak, aby dopadlo, nejenom na lidi, kteří pracují, na který to dneska dopadá úplně nejvíc, kteří platí zbytečně vysoký procento daně z práce, a tak, aby dopadlo i na ty osoby, kteří žijou z dividend, a na ty vlastníky toho majetku, který se udržuje. Takže je to prostě nějaká drobná, ale podle mého názoru docela důležitá změna, protože když se nám podaří docílit toho, že daně z nemovitostí budou vyšší, tak to bude samozřejmě demotivovat ty spekulanty od toho, aby tady chtěli kupovat byty čistě kvůli investicím, jako by ty investiční byty, do kterých ukládají tu hodnotu. A samozřejmě máme i vymyšleno, jak to udělat tak, aby to nedopadlo na normální lidi. Tam se dají zavést kompenzační opatření, že se třeba sníží poplatek za odpad, ale zvýší se daně z nemovitosti, takže lidi, kteří tady žijou a ty byty užívají, tak na to nedopadne vůbec. Ale když někdo přijede ze Sovětského svazu nebo ze země mimo EU, domluví tady přes prostředníka byt, tak ten bude platit daň z nemovitosti, ale už se mu tam nepromítne ta bonifikace z třeba z toho poplatku za odpad. Takže nějakým takovým způsobem to řešit, tak abychom omezili růst cen bytů a cen nájemního, který dneska je úplně enormní. Tak vzhledem k tomu, že už vysíláme 1 hodinu 11 minut a více jak 11 sekund, tak a nemám žádný další dotazy, tak bych vám chtěl poděkovat, že jste to se mnou dneska vydrželi, a chtěl bych poděkovat Lence Kozlový za to, že tuhle tu aktivitu provozuje, Jardovi a dalším lidem, kteří se o to starají, a příští týden nás čeká. A kdo nás čeká? Tak ještě nevíme, takže určitě to bude ale zajímavý. Sice sněmovna nebude zasedat, ale dozvíte se o tom, co připravujeme a co se dá dělat. Takže když budete mít nějaké další otázky, tak se zeptejte buď někoho za týden tady v takovémhle chatu, a nebo nám můžete psát maily. Já teda se přiznám, že jsem mailama trošku zavalený, a můžete třeba využít skupiny, jako máme parlamentní tým na Facebooku, kde se řeší ty aktuální záležitosti. Takže moc vám děkuju za všechny srdíčka, které jste mi poslali pod, co mi tady běhají takhle pod obrazovkou, moc si toho vážím, a děkuju taky všem, kdo nám drží palce, protože přece jenom stojíme tady proti velkokapitálu, v obrovským skupinám, který mají obrovský tlaky. Teď Mladá fronta už mi vyhrožuje žalobou, tak je to opravdu těžký a bez té veřejné podpory bychom to nikdy nedokázali zvládnout. Takže díky a pro dnešek se s váma loučím.